Čau lidi, dneska to bude první ask plus informačka, takže se to užijte. Je to speciál za 120 odběratelů, děkuji vám za to hodně a pak se vás ještě na něco zeptám, jestli by... Ale na to se vás můžu zeptat už jenom teď. Chtěl byste někdo podporu, pokud ano, napište do komentářů ještě, pište i otázky na ask, a další, jestli byste chtěli něco o mě vidět. Já už to nebudu okecávat a jdeme na to a ještě ty podpory, který jsou napsaný v minulých videích v komentářích, takže ty určitě budou shrnout do jednoho a více videí. Takže užijte tohoto video, jdeme na to. Odbírejte ještě kanál, pojďte už 65. Mám to zaslabený, takže... Abyste mě slyšeli, děkuji vám moc za ty otázky. Takže jdeme tady do těch otázek, jak se máš, kdo mi nasnají kusou otázku, dobře. Kdo se lidé žokej? Já se jdu nějak od roku 2015 nebo 2016, to znamená, že už začal koukat nějak kočku. Takže možná od roku 2015 nebo od roku 2016. Říkám, máš radši Kanadu nebo Ameriku? Asi spíš tu Kanadu, protože ty Američany... Amerika to se mně moc nezdá, jako... Moc se mě prostě to nelíbí. Takže spíš ta Kanada, budu víc jim mám rád. Děkuju. Jaký je to mě nejblíbenější tým v hokeji? Takže já bych to řekl takhle. V NHL to tam fani prostě těm týmů, to jsou Češi. Takže třeba San Jose a tak dále. Philadelphia, tam třeba i Washington. A v české extralize tam mám oblíbený týmy Pardubice, pak tam mám Sparta, Vítkovice, Plzeň a Tygři. A ještě v té druhé lize fandím mi Hlavy a Havířovu. Děkuji za otázku. A poslední, jak si myslíš, že dopadnou Češi na mistrovství světa? Já si myslím, že by mohli atakovat ty přední příčky, na zlato to plně nevidím, ale spíš ten bronz, ten by mohli ulovit. A nebo to čtvrtým patým místo by bylo hezký, takže tak do patého místa si myslím, že bychom mohli být určitě lidi. A tady to je z mý strany všechno, doufám, že se vám video líbilo, děkuji za 120 odběratelů, dávejte like a odběr, teda mám 124 nebo nějak tak, ale děkuji za těch 124 odběratelů, ale bude to speciál za 120. A takže dávejte like, odběr. A pište další otázky, abychom mohli natočit další ask. Pište, kdo jste podporu. Já se vám učím a čau.